škoda! Nebudu trpět lajdáctví, lhostejnost a vůbec jakýkoliv šlendrián. To ví přece každý, že jo? Dědečkovi se stýská potom chlapci, který chtěl vyrábět stroje, co změní svět lepší. Tak si tě pamatuje. Děla a šrapnely podle něj svět lepší nezmění. Ale já přece vyrábím i pancíře, které těm kvérům odolají. Čím silnější pancíř, tím silnější kvér. Dokud budou tyhle dvě složky v rovnováze, tak je válka naprosto nemyslitelná. Díky mně bude celé příští století úplně bez války. Věrníky jste taky vyráběli.